Řada u vstupu až daleko pod schody dávala 1. říjnový čtvrtek tušit, že koncert v kostele na nebevzetí Panny Marie ve Valticích nebude jen tak ledajaký. Atmosféra uvnitř totiž skvěle doplňovala dílo génia klasicistní hudby Wolfganga Amadea Mozarta. Právě jeho Requiem zaznělo jako 3. z 8 koncertů 2. ročníku Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Ten se letos koná na místech spjatých s rodem Lichtensteinů a stavitelem Josefem Hartmutem. Vy jako rodilý Valtičan máte určitě k těmto místem blízko, ale jak vůbec vznikl ten nápad založit festival? Festival vzniknul tak, že jsem se rozhodl udělat koncert právě v mém rodišti, jak jste říkala, a to pojítko toho rodiště bylo vlastně tak silné, že ten koncert, který byl jako první ve Valticích, nebo prvotně myšlený ve Valticích, tak se ukázal jakoby správný, a když se k tomu přidala Lednice, jakoby první, takže Lednicko-Valticky, tak to byla asi dobrá věc. A jak vůbec vybíráte ta místa a ty skladby, které v nich zazní? Skladby, které zazní v těch objektech, ta dramaturgie tohoto festivalu, tohoto ročníku, je inspirována Josefem Hartmutem, který podporoval Mozarta se Schubertem, takže na každém z těch koncertů 8, které jsou letos, tak zazní tito skladatelé. Tato dramaturgie třeba v příštím roce nebude až tak o Mozartovi a Schubertovi, ale bude o dílech, které jsem našel ve Vídni, ve vídeňském archivu, a já doufám, že na to naleznu finance, aby se to provedlo, protože tyhle ty díla jsou v tak náročné produkci a není to zadarmo, takže i ti sponzoři, vlastně, který moc děkuju, kteří pomáhají jako nesmírně, tak kolikrát ani ten koncert nepokryjou. Jedním ze 4 solistů, kteří Mozartovo nedokončené Requiem spolu s Hodoninským smíšeným sborem pod vedením Josefa Ilčíka a sborem Carmina Vocum Kyjov se sbormistrem Máriem Kudelou za doprovodu Špergerova komorního orchestru s dirigentem Davidem Herzánem zaspívali, byl i rodák z Hodonína basbariton Boris Priegel. Jak se vám dneska zpívalo? Výborně, skvělá akustika, taky skvělá atmosféra a nakonec i výborná teplota. Měli jsme z toho trošku obavu, že tady zmrzneme, ale nakonec to bylo všecko super a myslím, že všichni podali naprosto profesionální výkon, takže jsme si to hrozně užili a taky lidem se to očividně velice líbilo, takže super. Jste rodák z Hodonína, jak jste se vůbec dostal ke zpěvu? No, tak ke zpěvu mě přivedla asi maminka a moje rodina. Když jsem byl malý, tak jsem doma slyšel nahrávku Luciana Pavarottiho a od té doby jsem chtěl být zpěvák, takže to je asi takové zkratce, jak jsem se dostal ke zpěvu. Ale ne tenor teda, ale basbariton? No tak není všem dnům konec, já jsem byl naposledy na audiofoniatrickém vyšetření a řekli mi, že mám tenorové hlasivky, ale hluboce posazené v hrtanu, takže proto mám možnost zpívat i basové role a teďka nově v Mnichově dělám už baritonový repertoár, dokonce jsem se lehce kouknul i na tenorový, takže možná jednou. A jak vám sedlo žánrově Requiem? Tak Requiem, to je moje srdcová záležitost, ať už je to Dvořákovo nebo Mozartovo. Mozartovo jsem dělal už xkrát a hlavně na Slovensku, takže mám s tím, můžu říct, docela velkou zkušenost a hodně mi to přirostlo k srdci, takže žánrově mi to sedí strašně moc a proto se nechci vzdát toho basbaritonového fachu, abych si mohl tady pořád tady ty věci ještě nějakým způsobem zaspívat a vychutnat. Boris Priegel zpíval Requiem mnohokrát, a to nejen Mozartovo, ale také Dvořákovo. Zvládnutí tak náročného kusu je podle něj někdy dokonce otázkou mnoha měsíců. Záleží ale na zkušenostech zpěváka. Ono záleží, jak je to velký part. Třeba Mozartovo Requiem bylo jedno z prvních komorních děl, se kterým jsem vlastně začínal, takže to jsem začínal studovat v prvním ročníku na vysoké škole, tak mi to zabralo asi půl roku, než jsem se to naučil, ale Dvořákovo Requiem potom po už x letech zkušeností jsem se ho naučil za asi týden nebo 14 dní, takže... Takže velký rozdíl potom. Jo, záleží. Ano, i když je to, nebál bych se říct, Dvořákovo daleko náročnější a daleko rozsáhlejší, tak paradoxně potom jsem se ho díky zkušenostem už dá se říct mnoha letým, tak už to bylo lehčí potom ta příprava, to nastudování. Jedním z hostů koncertu byl právě také starosta Hodonína Milan Loučka. Ten byl velice hrdý jak na solistu Borise Priegla, tak i na všechny členy sboru. Do budoucna by podobné akce rád podpořil také v Hodoníně. Jak se vám dnešní koncert líbil a jak jste si ho užil?
tak samozřejmě pro mě to byl obrovský zážitek, hlavně i proto, že tam vystupoval i horonický smíšený sbor, takže byl to obrovský zážitek, bylo to vidět i na tom, že v podstatě ten kostel byl úplně plný. No, vy jste tam měl i zástupce vlastně z Hodonína mezi solisty. Co říkáte takovému talentu, který nás reprezentuje, nebo který reprezentuje Hodonín? Jsem na, samozřejmě na pana Prigla hrdý, protože teďka ho v podstatě sehnat je velice obtížné, protože má teďka vystupovat v Německu a posledně ve Spojených státech, takže já si myslím, že tady v České republice to bylo jedno z jeho posledních vystoupení. A neuvažujete o podobném festivalu v Hodoníně? Tak my příští rok slavíme 100 let výročí republiky a 100 let od konce první světové války a Hodonín, jak všichni ví, je rodičem Tomáše Garrigua Masaryka, tak určitě něco takového, něčem takovém podobném určitě budeme uvažovat. Jo, mělo by to v podstatě probíhat celý rok, řada těch koncertů. Budeme počítat jak s vážnou hudbou, tak chceme zkrátka uspokojit všechny věkové kategorie. Přestože letos se Lednicko-Valtický hudební festival konal teprve podruhé, je dost dobře možné, že pořadatelé položili základní kámen tradice, která bude do celého areálu lákat nové a nové návštěvníky. A to nejen za krásami lichtenštejnské architektury, ale také za skvosty klasické hudby. Tento festival založil tradici, která propaguje nejenom krásnou hudbu, ale především i krásné prostředí Lednicko-Valtického areálu, který právě letos slaví 20 let od zapsání do seznamu kulturního a přírodního dědictví UNESCO. V loňském roce jsme vyslechli dva koncerty, jeden výzdárně v Lednici, jeden výzdárně ve Valticích a v letošním roce to je 8 koncertů, z nichž 5 je ve Valticích, což mě velice těší a každý na jiném místě, což je také velice potěšitelné. Tímto propagujeme Valtice nejenom jako město vína, ale především jako město kultury a hudby, především, protože Valtice, jak je známo, již 2 roky zde působí Národní centrum divadla a tance na zámku, nedaleko od těchto míst. A tato centrum vlastně bylo založeno tím, že byla obnovena jízdárna a zámecké divadlo, kde také budou v příštím týdnu 2 koncerty. Podle ředitele Lednicko-Valtického hudebního festivalu houslisty Jiřího Partiky je velice těžké sehnat nejen sponzory, ale také umělce, kteří mají celý rok zaplněný kalendář. To trvá rok předtím, že vlastně vypisujete žádosti před samotným koncertem, musíte kontaktovat všechny ty umělce a já jsem rád, že mnoho z těch, kteří tady dneska hráli, jsou rodáci, jak z Hodonína, tak z Brna třeba, jsou to jihomoravané, ale vlastně takový rozlezlý po celé naší republice a já jsem byl rád, že se jim myšlenka také líbí a že přijeli a ta práce se jim líbila a budu doufat, že přijedou zase. O tom, že má festival smysl a ohromnou sílu přilákat obecenstvo, svědčil jednoznačně do posledního místa zaplněný kostel na Nebevzetí Panny Marie na Valtickém náměstí. Přestože koncertů se v něm ročně koná hned několik, takovéto velikosti ale nedosahuje žádný. My zde máme koncerty, je to celá série, v létě především tedy, asi 3 koncerty bývají, ale potom je zde především stará hudba a to je celotýdenní tedy záležitost a ta je opravdu velmi dobře navštěvovaná, ale především jsou to soulisti nebo studenti staré hudby z celého Československa, teda z Čech i Slovenska, ale jsou zde i polská skupina přichází. A co se týče akustiky, tak právě oni ten závěrečný koncert pořádají uprostřed kostela a říkají, že tam je ta akustika nejlepší.